Nedávno jsem řešila případ, kdy zaměstnavatel neuzavřel pracovní poměr, ale od té osoby, abych nebyla konkrétní, od té osoby prostě chtěl nějakou činnost a že tedy uzavřou smlouvu o dílo. Jo? A jakým způsobem, jak potom to danit a tak dále, no tak zásada je, že prostě titul smlouvy o dílo není titul zákoníku práce a v tento okamžik prostě buď to předloží živnostenský list a pak uzavřeme smlouvu o dílo, anebo prostě se obrať na jinou adresu, ale prostě to nejde. Jo? A takže to jako já... Ty dotazy, které dostávám, mě někdy úplně šokují, jak je vůbec možné, že zaměstnavatel, který dokonce funguje už dlouhá léta, jak podá takovýto dotaz a chce, jak to vyřešit, jo? Jak se tedy bude platit daň, jak se bude platit pojistné, když to bude na smlouvu o dílo. Uhum. A pak tam ještě to byl dotaz poměrně rozsáhlý a co když bude uzavřena příkazní smlouva? Jo? Příkazní smlouva, že to prostě je taky smlouva a že to postaveno na roveň pracovní smlouvě a takovýhle prostě řeči. Tak to víte, že jsem si s tím dala práci, tak abych mohla jasně říci, že příkazní smlouva je opět otázka občanského zákoníku, nikoli v zákoníku práce a je to zcela něco úplně jiného. A když se uzavírá příkazní smlouva, takže tím pádem tak ten tazatel teda byl velmi zklamán z mojí odpovědi, ale samozřejmě tak to je. Takže to je horší potom, jo? Ano, ano. Prostě...